Měli bychom se tedy domluvit, jak to asi bude vypadat. No, že bych já hrál na piano a ty bys si kydal. Dámy a pánové, povšimněte si laskavě tohoto skvělého exempláře. Láva Beta šla do světa, krk za to dá. Vždycky jsem chtěl být dva. No tak jsme založili semafor. Ona asi netuší, že... Semafor, to byla živá voda, jediný pramen živý vody v té době. Tady stávaly nekonečné fronty, protože to bylo jiný. Jít do semaforu, no, to byla garance, že dostanu hit. Tereza, jedině Tereza. A tady to je Kuba už. A on se narodil 13. prosince, takže jsem ho dostal pod stromeček. Ostatní prominou. Když potom Běrnina zemřela, tak jsem si říkal, musím se z toho nějak vybabrat a život půjde dál. Ty tady žít a zpívat. Teď se všichni usmějte, jakože mě rádi vidíte. A všichni udělali. A ty jsi udělal. A na bílém oltáři do kroužku stočený. Když to zpívají někde u táboráku nebo na horách, tak si říkám, to zlidověla ta píseň a to je největší podsta. Já jsem vaše velká faninka, já poslouchám. No tak to jste vy.